Ahoj, to jsem u dalšího videa a dneska si zahrajeme Minecraft. Jo, strašně se těším. Wahahahahahaha. Tak jo, jdem na to. Dneska... Ale na dvě. Chtěl bych vám ukázat. Jo. Že bych musel být taky nejdřív nakonec v tom, já jsem to vzal. Jo, já jsem možná level Pokémony, ne, já si nedu. Jinak. Pokémon Go. Jo, takže to dáme na Survivor, nebo ne. Nebo víte co, dáme si normálně můj svět. Tak, co třeba? No. Půjdem do mýho. Jak vidíte, mám diamantový meč. Aha, počkej. Aha, to není v pořádku, je tady tma. Jo. Tam je hezky tma. Jo. A teď jdou ten creeper a teď a já jdu od dobr. Jak jo? Budu jak Nepava, nebo ten Štěpava. Jak říkáte, jak Jirka říká ten. Jdem. Disco. OK. Aha. Jdem chrapat. Fakt? Jako... Hustý, to ale by to nikdy nešlo takhle. No nic. No, takže to bude creeper. Takže dneska se vydáme do Nedru. Neboli do Negru. Já tomu říkám do Negru. Takže... jdem. Aha. Tak nic. Ne, protože já tam chtěl, já už jsem chtěl zůstat. Tak, dobrý. Jo, počkej. Já jsem zapomněl si vydat věci. No, běž tam. No jo, les, prosím tě. Když mohl bych si obestavit ten můj. Vlastně my jsme minule těžili. Tak proto.
jsme minule těžili, jo, vlastně. A jo. Tut. OK. Takže se nejdřív trošku pouklidíme. Luk si vezmem. Víčonky sem. Nepočkej, to je tohle. Šípy, to bylo potřeba na šípy, OK. No, teda, mohli. OK. Máme, skoro ještě nemáme nějaký, je. OK. Pírko. Super. 16, aspoň že to. Šitka, žitka. No. Je. Takhle to lepší. Tak. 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 Takhle. OK. Co by bylo? To je lepší, no. X-Farma na spidery. Ok. Wizard vylepšený na level 3. A to asi nevím, teda. Ne, počkej, nechci na věci. Nechci. No, myslím, že se nemusím obysat, to mám dost. Stejně, já teď budu spíš. Tam zase nějaká slepice vysrala vajíčka. Kdo to tam zase sere? Ano. Komu to tam zase ujelo? Kdo si to zase nemohl odpustit? Ok, máme. Cože maso. A rotten flash. Co mám u sebe? Tohle. Dneska asi nebudeme kopat. A hlavně diamantový si sebou brát nebudem. Tenhle taky ne. Železný meč. Jo, ale ještě jsem si vzpomněl. Aby jsme si označili cestu. Vůl. To jsem ale vůl. Tohle. Když někam půjdem. Tak ať se tu cestu označíme, ne? No dobrý, no. Bože, už jsem připravený. Ty vado. Mám trochu strach.
Tak jdeme to. Bum. OK. Chtěl jinou stranou pomoct. Jo, jinak my půjdeme tady. Je tady čvachta. Minule jsme skončili kde? Jo, někde. Big Mouš. Jo, vlastně jsme našli tu pevnost, tam kde mě pak zabíli. Ty špunti. Jo, až tamhle. OK. Když já mám fakt strach. Já to říkal. Už víte proč? No? No pojď. Pojď na férovku. Nejdeš, co? Srabe. Ajaj, tuvu. Yes. Dostal jsi. A ohnivej. A dobře, já nevím proč, i když to jsou hry, tak mám strach prostě. Nevím, prostě tak to je. Tady tam někdy, když půjdem, tak pak byla pevnost. Jo, tady jsou ty mý bloky. Bum. Jo, tamhle dole byla. Tamhle, no. Tamhle dole byla. Tam. Je. Mě se mnou nechce vracet. Ježiš, já mám takový strach. A když jsem přišel, tak já jsem byl rád, když jsem vůbec tady to neměl, ten end. Teda ten nedr. Abych vám řekl pravdu. Nevím proč. Prostě mám strach. Mě baví střílečky, ale a takové jako věci bojovný. Au. Víš co? Ty vole. No já jsem se tak, já bych se mnou posral. Já jsem posral. Ty hajzle, no to jsi neměl. Mám teď si zahrál se mnou. Au. Hej. Počkej. Dáš si srandu? Tak to nehej. To jsi neměl. Počkej, až se vrátím. Ty budeš byt. Ty ani nepřežiješ, počkej. Pojď sem. Jsem jdu za tebou. Počkej na mě.
Kde jsem? OK. Běžím. Zachráním věci. Už je slyším. Už až moc. Až bych byl rád, kdybych je neslyšel. Podle mě tam byly 2. Já se vám přiznám, že když vidím nějakého zmetka, hele, to je dobrý, se mi jen zdálo. OK. Tamhle. Jo. Jejda. Už je tu zas. Au, to byl můj headshot. To jsem neměl. To byl můj obličej. O, kluci. Tak a dost. Dost přehnal. Jo. Zmizel. Ježiš. No jasně, to říkám. To říkám. Rychle mý věci. Můžem. Počkejte. A normálně. Najednou, viď, kámo, když mám věci, vole, to jsem neměl. To spos. To spokakal. Bum. Chypni. Proto nemohl jít, tady už je to. No počkej, hele. Dobrý, už vím, kde jsem. Radši si to tu zase označím. Takový Matrix. A pojď. A co čumíš? Hezky. Ten dostal. Mě baví střílet lukem. Jo. Ježiš, Blaze. Tamhle.
Já zkusím trefit. Já bych jako radši do toho hrál, ale bojím se, že mě zas něco ten hnusnej Blaze udělá. Yes. Ups, už jen 3 rány. Co to dělá Enderman? Toho vyřídím jednou provždy. No pojď. Ender. Nekonečný muži. Tam jsou 2. What? Fakt? Jdu tam. To teda ne, hej. No nic, takže já zabiju se Endermana, budu končit. Vejmu si něco do domu, protože mě už to nebaví. Já už jsem tak akorát po krk. A už jsem unavený. Budu si dát 30. Pardon. To víte, škytavka. Počkej. OK, dobrý, můžem. Cože tam byla zkrátka, protože... No se pojedu tamhle. OK, no. Ano, Endermani. Jsou oni. Bum. Má za to. No. To taky. Teď si můžu koukat jak chci. Dobrý. Musím jsme všechno, Ender Pearl hustý. No snad jo. Snad mám fakt všechno.
Blaze, no super. Ne, já už nechci mít, já už padám. Já už radši jdu. Já už fakt radši padám. Já už jdu domů, budu rád, když vůbec budu doma. Lepší zombíci než tady. Vác? Ty jo. Já už fakt jdu spát, protože já už z toho mám noční můry. Moc. Jo. Je co? Myslím na mě tohle. To bude lepší vidět. Jo. Teď se jako neměl šípy a najednou šup. Ty, tak to jsi neměl. Jau. Co? Dobr. Tak to ne. Ne. Vítám. Tohle byla poslední zabíjačka. Už pak končím. Měl jsem se na něj vyprdnout a jít. Ale ne. Jdu na něj. Neznáším Minecraft, ty. Radši mám kreativ už od téhle doby. Oni. No konečně. Tady mi překáží tenhle hubeňou uhni. Dík. Aspoň někoho můžu mlátit tímhle kolečkem. Magma kup, nebo co to je? Magma kaup, cream. Magma krém. Na vlasy. Já vám představím nový magma krém na vlasy. Doufám, že se vám bude líbit. Tak já budu obejít. Tak já budu obejít. Dobrý, ale nejdřív se mu své věci. Tamhle. Vidím. Aha. OK, jo, dobrý den. Ahoj. Jdu si jenom pro svoje věcičky. A pak tě hezky zabiju. Hop. Pejčo. Když tam venku právě dohřeve nějaký vožrál, ty abych ho nejradši úplně rozbil diamantovým mečem. Dobrý. V pohodě. OK, no. To docela dost rozbitý. OK, a teď si to jdu vyhlídit s ním. A kde seš? Najednou, veď? To říkám. Pojď. Bez ty je hnusná. Teď se jenom ukážu ty tři, ne, jenom to. Jako s těma velkými, jako s těma dvouma. Jak jsem pak musel znovu. A co seš ty? Jo, počkej. Jo, dobrý, dobře, já už jsem se lek. Hej, tyjo. To je vtip. Co to je? Ty vole, co moc jsem dostal. To bude fakt nějaký spawner, protože jen tak by se tady nespawnoval. Upadám odsud. Jako jestli on tady bude ghast u mě. Je to radši překontroluji, než vlezu do toho portálu. OK, padám. Ne, nepadám. To říkám.
No. Pojď. Pojď. Užít. No, pojď. Už jsem trošku škrtnout můj portál. Já to jdu fakt obejít. A jdu do portálu, protože já už nechci bojovat, já už fakt mám dost. Jdu, jo. Jdu co největší s kratkou. Ty kráso. Já možná nevěříte, ale jsem fakt úplně spocenej. Jdu do domu, do bezpečí. Jdu si zahrát. Takže já tento díl ukončím a doufám, že se vám líbil, byl fakt. Já si možná přečtu komiks, aby mě trošku rostl, protože Garfield, dobře, to je jediný, co mě asi rozesměl. No jo, takže ahoj. Jestli se vám líbilo, tak dejte like. Čau.